Hallelujah. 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 I am forgiven. With every ounce in my blood, with every breath in my lungs, I'm stopping someone from not being known. Ho! Čaute, jmenuji Vlaďa Stry, vítám u dalšího videa! Jo. Vítám vás u dalšího dílu STUP, a.k.a. Bože za co, jo. Víte, dneska tady mám pro vás takový příběh, který může vás velmi ovlivnit v životě. Ano. Pro další povídku dejte 10 000 lajků, jen tak. Všichni znáte pojem Jehovis. Jehovisi to jsou prostě lidi, kteří mají nějakou víru úplně v hovno a dávají všechny peníze do nějaké skurvené církve, která stejně nefunguje, nikdy nefungovala a nikdy fungovat nebude. Jestli chcete být Jehovisti, vypněte tohle video, může vás to zabít. No, a jelikož já jsem byl malý a velmi jsem důvěřoval lidem, řekl jsem si, že není špatný důvod důvěřovat lidem. Jo, nedává to smysl, ale poslouchejte mě. Víte, jednoho dne mamka mě nechala doma a řekla: "Hey, what's up, man? Hey, teď pojedu do obchodu a než teď budeš pouštět jeden blbečku." A já: Jo, šepová, budu pohodě, baby, juhu. Tak jsem si řekl, že nemůžu nic posrat. Už jsem viděl, jak odjela a řekla: "Hey, vole," a já: "Oh, man, what's up, man?" A ona: "Než teď pustíš, už jedu, baby," a jo, můžeš na mě spolehnout. No, jak odjela úplně jako ostříž, odjela úplně jak turbíčko, nečekal jsem, že může tak někdo rychle odjela, ale odjela. Mezi tím jsem zjel na kompu a řekl jsem si: "Jo, teď je můj den, crk, a já oh. Já si zapomněla klíče, tak já: "What's up, man?" Teď najednou jdu dolů a najednou cink, otevřu, a "Dobrý den," a já: "Jak se máte, mladý muži?" A já: "Dobře, a vy?" Já jsem byl takový malý koko, že jsem jim uvěřil, že jsou na mě jenom hodný, chápete to? Já jsem uvěřil, že ti lidi jsou na mě jenom hodný, ale tak moc hodný nebyli. Říkal jsem si, co budu kurva dělat, mama přijde rozjebená, zadá zračky, ale co když to jsou její kámoši, ale ne, to byli skurvení jeho vystě do piči. No, tak jsem si s ní povídal, já: "Mám se dobře, co vy?" A oni: "No, jakou máte víru?" A já: "Víra, co to znamená víra? Nevím, co to je víra." Oni: "No, a kde máte rodiče, mladý muž?" Já: "Oni jeli do obchodu." Ti lidi byli na mě kurevsky hodní, jsou to manipulátoři a dokázali mě zmanipulovat jenom během jednoho zmačknutí zvonku, baby. Tak jsem si říkal, jsou sakra, ti lidi jsou sakra hodný do píči. Co mi můžou udělat? Dávali mi do rukou letáčky, kde byl nakreslen nějaká sportovní postavička a byl to nějaký bůh. No, tak jsem tam s nima byl a já: "No, aby znáte moje rodiče." Oni: "Mladý muži, všichni známe své rodiče." A já: "Tak pojďte dovnitř, mamka bude ráda, tě navštěvá." Oni: "Vážně?" A já: Pojďte. Oni: Yes! Skočil nám na špek, jdem dovnitř, baby. Tak tam vešli, teď jsem mi tam dával nějakou minerálku, všechno v pohodě, měli jsme se fajn, měli jsme se všichni rádi. No, teď jsem tam jako seděl a už mi to přišlo nějaký divný, protože oni řekli: "Tak tohle mi tam tady dáme, no tohle, mají pěkný barák. A já opět do píči, proč se jí povídali, jak jsou vykrát, teď jsem si to uvědomil. Mamka mi říká: "Nikoho nepouštěj do baráku, ti lidi, já se budu hodit jedna." A hned jsem si řekl, že jsem to posral. Uvažoval jsem, jak je vyhodím, se vám podřezat a schovat někde do prdele, ale nebyla šance, tak jsem vám s ním povídal, jsem řekl: "No, já myslím, že rodiče budou velmi naštvaní, když jsou do mě, ale my jsme kamarádi všech." Vážně, zase mě zmanipulovali, zase jsem řekl: dobře, tak jsem s ním čekal, najednou jenom slyším auto. Mamka přijela, hodila drifty, vytáhla tašky s okurkama a já: Oh shit, man, za tohle mě rozmrdá do brdek. Tak jsem teď tam seděl a já: oh shit. Tak ji tam jdu otevřít. Ti kreténi seděli výdelně a jak... No, to je jenom, poslouchejte ráno. Bože za co? Jdeme dál, nechte mi to doříct. Víte, kam ti mířím? Teď nám mamka přišla: "Proč tady je víc bod?" Otevřela ty tašky, dávala mi to. "Proč je tady víc bodu, píči?" A já: "Mamko, prosím tě, tam máš kamarády, tam jsou kamarádi." Já: "Žádný kamarády nemám, ty parchaty debilní." A já: Tak tam šla domů ona: "Dobrý den, co si přijet oni?" "Dobrý den," ona hned věděla, že už se něco pozorovala. "Dobrý den, odkud jste, co chcete po mně?" Moje mamka byla hrozná držka, hrozná, vyjížděla po lidech, ani by jí něco řekli. Má oni řekli: "Dobrý den," ona: "Tání do prdela." A já: "Ho, můj bože, no, nevrátíme se k věci." No a teď tam byli oni: "Dobrý den." "Tady máme pro vás letačky, váš syn byl tak ochotný, že nás pustil a řekl, že s váma může prodit nějaké boží slovo. Haleluja." A mama: "Ty
debile, ty tady pustil na sraný jeho vizdy, oni wow, saber! Nedej možná by trla nějaká jako malá roztržka, jo, oh shit man, mamo, uklidní se, byli na mě hodní, ona, to neby tě mohli znásilnit, a oni, my nenasilňujeme děti, takový lidi půjdou do pekla, ty držu mu ty zase najma diplomatický magure, oh no, krate bože víru, tohle je vle, tohle je kacíří, to já to vaši musí robit, tohle je znásilnění a mlácení, ono, já ho nezásilňuji, u tebe zmlátím a znásilním, on, a já, kurva, moje mamka je násilník, ty drž ho mu mladý, teď najednou se tam seděli, hádali a vyhazovali jsme tohle, vypadněte vy zasraný, křesťanský z růny, nebo co vy jste, ona, tohle odvoláte, jinak půjdete do pekla, já půjdu do pekla, takže tě na to zabiju, vzali si boty to a já, mami, oni mi tady nechali letáčky, mami letáčky, ono, já ti dám ty letáčky, ty jeden kreten, teď jim to začala házet na hlavě, oni, tohle vám Bůh oplatí, ona, teď tvůj pokoj vyvolí, že prdel, ty sráči, teď se zabuchly dveře a už to začalo. Jak jsi je tady pustil? A jak se sem dostali? A já... Nenapadlo mě nic lepšího, než si vymyslet takovou sračku. Nenapadlo mě nic lepšího, než si vymyslet tak zlou věc a někoho z takového obvinit. Tak jsem to řekl tak. Mami, oni mě donutili, oni prostě vešli do těch dveří a prostě řekli kurva, dost, pust nás tady dovnitř, takže oni mě napadli, ona. Já zavolám Frantovi a Franta, nebo AKA tam tomu, kdo nesmí mluvit, aby se na tohle podíl, byl náš soused. Náš soused byl fakt rad, byl skurvený kokot, ale ona viděla, kdo mu zavolat, protože jsou prý jeho vysti. A řekla, že mi ti jeho vysti chtěli kurvně znásilnit. Zas to přehrotila, ale musela jsem to říct, co kdybych jenom řekl, že mi ti jeho vysti pustili, že jsem je pustil domů, za to mě rozmrdají na sračky, chápete to doma? Dobře, ne, ona. Franto, našeho syna chtěli do Vladíka, chtěli do znásilnit a ti jeho vysti, oh, kurva, jedu tam, ty volen. Vyšel na kolo, byl tady asi za minutu a neutí jeho, si tam sbírali a on tak pojď jeden manipulátore, tak je tam rozbušil na sračku a on jo bože a mamka yes, yes, měl jsem zvolat policajtě, nebo jako nerozbil je tak moc, ale propackali a odešli a oni a já jenom z toho okna do píči, to mě Bůh sunda, já jsem zabil normálně kněze a já v té době jsem si myslel, že to byly knězové a já jsem zabil kněze, ha. Teď najednou jak je. Jak to tam s nima řešili a všechno, tak se jich ptali. No a vy tady chcete tady jadět, on nás tam pustil sám, ty ještě budeš hát, bom. No to bylo hrůza, můj ty bože, hrůza, hrůzoucí. Ale pak to dopadlo tak, že mamka mi ještě vařila dobré jídlo a řekla, tebe mohli dneska znásilnit a já, jo, mohli. Takže doufám, že se vám toto video líbí, se vám jeho nedát like, odběr a tak dále, zatím s váma loučím, a zatím čau. Thursday, Thursday, the ball of mine. You can see this web shit coming down.